Bylo mi 10 let, když jsem poprvé začal mít strach ze tmy. Náš dům byl velký, až moc velký. Rodiče ho koupili teprve rok předtím. Podivná směs starého a nového. Původní statek byl starý přes 100 let, s vlzajícími pekny, úzkými schody a zdmi, které při větru povzdychly. V 80. letech k němu přistavili novější křídlo, světlé, moderní, s kobercovými ložnicemi a širokými okny. Tam spali rodiče i mladší sestra. Já měl smůlu. Moje ložnice byla ve staré části, nahoře, nad krátkým schodištěm, na konci táhlé studené chodby. Zpočátku se mi to líbilo. Měl jsem soukromí, mohl jsem si potají číst komiksy s baterkou. Ale v noci, když se dům ukládal do sténání a skřípění, soukromí se změnilo v osamění. Každý zvuk zněl hlasitěji. Tehdy byla brzká podzimní noc. Jsem se probudil na zvuk, který tam nepatřil. Myslel jsem, že to jen dům pracuje, dřevo se smršťuje chladem, ale pak jsem zadržel dech a poslouchal. Ne, to bylo rytmické, ostré. Klap, ťuk, klap, ťuk. Stuhl jsem. Nejdřív to bylo slabé, dole, v přízemí, ale postupně to sílilo. Někdo nebo něco se pohybovalo chodbou u schodů. Nebyl to krok znám. Byly to berle. Stejný zvuk, jaký dělával dědeček po operaci. Klapnutí gumových konců o podlahu, duté zhoupnutí, když přenesl váhu. Nerovnoměrný rytmus, jak se člověk belhá. Ale dědeček bydlel 3 státy daleko. Nikdo jiný u nás na berlích nebyl. Chtěl jsem zavolat rodiče, ale věděl jsem, že mě neuslyší. Jejich pokoje byly příliš daleko, v nové části domu. V té staré jsem byl vzhůru jen já. A jen já jsem to slyšel. Zvuk sílil, jako by dotyčný na berlích přešlapoval sem a tam. Chodba vrzala pod jeho vahou. Klap, ťuk, klap, ťuk. Blíž, zastávka a znovu. Zíral jsem na tenkou dřevěnou dveřní výplň. Čekal, že se klika zatřese. A pak se stalo nemožné. Zvuk se nepohyboval jen dole. Vystřelil nahoru. Slyšel jsem, jak berle udeřily do spodního schodu a pak, během 2 vteřin, vyletěli po schodišti. 1, 2, 3, každý skot zaduněl, jako by někdo letěl nepřirozeně rychle přímo ke mně. Bez váhání, jako by chtělo, abych to slyšel. S vydechnutím jsem skočil pod peřinu a stočil se do klubíčka. Tkaninu jsem tiskl k hlavě jako brnění. Kroky dorazily na vrchol schodů. Ticho. A pak klap, tuk, klap, tuk. Berle už nebyly na chodbě. Byly v mém pokoji. Já vím, co vás napadne. Dveře byly přece zavřené. Pamatuji si, že jsem je před spaním pootočil klikou a přitáhl. Ale neslyšel jsem je otevřít. Žádné skřípění pantů, žádné zachrastění. Zvuk prostě prošel. Obcházelo to moji postel. Podlaha skřípala. Došlo to až k místu, kde proti zdi vůbec nebyl prostor pro člověka. A přesto tam zvuk byl. Schoval jsem tvář do polštáře a snažil se nedýchat. Tělo bolelo napětím. Nevím, jak dlouho to trvalo. Vteřiny, minuty. Ticho se protahovalo, až bolelo. A pak se znovu ozval rachot. Berle obešly postel, prošly dveřmi a s hromem se vrhli dolů po schodech. Stejně rychle, stejně násilně. A bylo pryč. Dům se znovu ponořil do ticha
Zůstal jsem pod dekou až do svítání, celý spocený a třesoucí se. Rodičům jsem nikdy neřekl celou pravdu. Stejně by to hodili na sen nebo přehnanou fantazii. Jenže to sen nebyl. Byl jsem zvůru napjatý v každém smyslu. Později jsem se to snažil vysvětlit. Možná se někdo vloupal. Ale proč na berlích? A jak mohl být tak rychlý? Nebo to snad bylo zvíře? Ale nic z toho neznělo jako zvíře. A nebo si stará část domu uchovala vzpomínku na člověka, který tu kdysi žil, kulhal a trpěl. Jenže ani to nevysvětluje tu rychlost. Nebo to, jak se dostalo do mé zavřené ložnice. Nikdy už jsem berle neslyšel. Ani jednou po celé roky, co jsme tam bydleli. Ale i teď, po 10 letích, kdykoliv se v noci probudím na cizí zvuk, myslím na tu chodbu. Na to, že jsem byl jediný, kdo to slyšel. A přemýšlím, jestli tam stále je. Přechází, čeká na další dítě, které usne příliš blízko starým kostem domu.